typický klasický tvarování drátem, co moc nedělá, nebo spíš jenom u některých rostlin, protože by mohlo dojít k poškození, ať už je hlíc, poškození letorostů a podobně, tak jsme se domluvili, že vám představím takovou sbírku mých stromů, jak vidíte, hrušek, a už je to po několikáté de facto, že jsme se vždycky takhle jakoby tematicky zaměřili. Což jistě všichni víte, že při tom rašení jste ty kytky podpořili, že jste je podpořili, ať už je to nějaký Crystallon Star nebo prostě Super Drive a tak dále, aby ty rostliny vyrašily a dobře prospívaly. Za další je období velkého množství škůdců, plísní a hub. Takže v první řadě kontrolovat, jestli na tom náhodou nemáte někde nějakou slivušku, nebo nějakou šici, nebo prostě vlnatky na modřínek a podobně. Kontrolovat a i preventivně čas postřítostech. A když na ně ještě dáte drát, a jak sílí, tak prostě ten drát se vám velice rychle a velice jednoduše prostě zamáčkne a to poškození bývá prostě trvalé. Nechá se s tím poškozením něco dělat, ale ve většině případů bývá trvalé. Tak spíš naopak v tomto období ten drát odstraní a nechá tu rostlinu intenzivně růst. Tvaruje se určitě, ale tvaruje se střihem, anebo se tvaruje prostě pouze jakoby stažením té větve, ohnutím té větve do boku, dolů a podobně, pouze jakoby stažením, že nepoškodíte tu borku na té větvi. Takže to je jedna z možností a střihem. Samozřejmě ty letorosty, které narůstají, tak si je budete pokracovat. Takže to krátíme nějakým jiným způsobem. Když už je ta rostlina v nějaké fázi jakoby dopěstování, nebo už jste za tou hranou, kde už se snažíte o jemný kvalitní obrost, malý list, zmenšovat listu, tak se zastřihuje jiným způsobem než v této první fázi. Já jsem vám přinesl stromy, tento strom je pana Hlaváčka, pracujeme na něm společně, ale takto jsou ty stromy za sebou narovnány mimo toho hlavu, teda ten jsem jakoby hruškám jiný. Ten sem nepatří. A, takže jsem vám ty stromy narovnal takhle za sebou, jak procházejí umětním vývojem. Až dalo by se říci, nechci říkat do finále, ale až do koukavé podoby. Zatím to pro mě ještě není bonsai a bude to ještě tak 5-7 let dobře trvat. Zatím nehovoříme o žádný bonsai. Pořád je to potenciální strom pro dobrou bonsai, ale ještě zdaleka ne. Vrátím se na začátek. Kdy kopat hrušku? Já už jsem to říkal několikrát, prostě pro mě ty listnáče vždycky to jaro. Vždycky to brzký jaro, kde už vidíte třeba pupen, že se začíná jakoby mírně rozvíjet, tak v tom období kopu hrušku. Ze zkušenosti vím, že ty hrušky nemají většinou půlový kořen, ale mají takových 5-7 kořenů, jakoby vědí, že víte kolem toho, kolem kmene rozhození a jsou v síle takto silného stromu, třeba těch 2-3 cm. A ty kořeny nezachraňují žádný jemný kořínky, v žádném případě, kůhrušky. Prostě to osekám do téhle velikosti, jako je to v této nádobě. A tu kytku si odnesu. Vůbec nekoukám, jestli na ně nějaký bál nebo není. A ze zkušenosti bych už ani na tom žádný bál, pan Hlaváček nevím, kde je, tak vám to potvrdí, že prostě to, co tam necháte, tu původní zemi, tak tam se stejně žádný jemný obrost nevytvoří. Tak je dobrý to snad i na začátku úplně odstranit a mít jenom holý kořen. Ty osekaný kořen je dobrý něčím ošetřit. Buď rozdrceným dřevěným úlím, nebo pastou, nebo prostě nějakým voskem, čímkoliv. Můžete i latexem prostě začistit ty kořeny. Rovný střih, aby to nebylo rozmačkané. Rovný střih, ošetřit ty kořeny a dát do nějakého substrátu, do tohohle. To je substrát, do čeho sázíme hrušky. Jo, takhle si tím. Není to pouze na povrchu, jako tady u těch ostatních stromů. Je to celý ty mice takovýhle substrát. Co dál s tím? Udělat všechno pro to, podpořit ten strom, aby vám takhle obrazil. Tento strom je z letošního sběru. Takže všechno pro to udělat, aby ten strom prorašil. To znamená veškerý superdrajny k tomu dát,
zabezpečit stálou vlhkost, ne přemokření a stálou vlhkost. Stálou vlhkost vám zabezpečí ten substrát. Ten substrát v tuhle chvíli je vlhký a má dost vody v sobě, aby uživil, aby ta rostlina měla dost vody. Já už jsem to říkal několikrát, že prostě ty substráty, které držejí vodu, kterých je velké množství rašeliny, vůbec nepoužívám. V první řadě, když vám vysknou, tak do nich už nikdy vodu nedostanete, maximálně nějakým podmokem. A když vám vysknou a vy to budete zalívat, tak většinou ta voda vám steče v hraně té nádoby a vyteče po obvodu nebo po vnitřní stěně té misky ven. To znamená, že voda k těm kořenům se vůbec nedostane. A ten substrát máte promáčený, mokrý, voda v tom substrátu stojí a podobně. Tyhle substráty si do sebe vodu natáhnou, máte zalito, ale substrát není přemokřený. Ty kořeny nejsou ve vodě, ale ta rostlina té vody má dost. Takže v prvním roce po vyzvednutí ta rostlina vypadá takhle. Nechal jsem na ní ještě spousty větví. Tohle tam bylo zbytečný, tohle taky tam bylo zbytečný. To znamená, že jsem si přinesl de facto holý kmen, což je nejideálnější. Snažit se tam zachovávat tyhle větve, pak je nějakým způsobem ohýbat. Pro mě šílená blbost. Protože když se podíváte na strom a chcete zdůraznit velikost té rostliny, mohutnost té rostliny v té misce a představit si ten mohutný strom v přírodě, tak je ideální na silném kmenu si zapěstovat slabý větve. A nechat tam takovouhle větev, nebo vidíte ještě silnější větev, pomalu půlku toho kmene, tak silná větev tady dole. A teď to ohýba, že jo? A teď tam uděláte takovýhle oblouk, protože u kmene ji neohnete. Jsou techniky, že ano, ale proč ji tam nechávat, když si to můžu nechat takhle krásně obrůst. A teď si můžu vybrat větve, letorosty, které budu potřebovat. Takže až tohle to trošičku zdřevnatí, ten obrost, tak já si vyberu větve, respektive ty letorosty, které budu potřebovat na pozdější tvarování. Vždycky si tam nechám zálohu, protože na tom kmeni to moc nedrží a lehce se to vyrazí. Tak vždycky si nechám třeba dva vedle sebe, v příštím roce ten jeden vyhodím a tady na tom už si pracuju. Jo? Takže vidíte, že ten strom vás obrazí prostě krásně po celém kmenu až nahoru. Jo? Že je opravdu si z čeho vybírat. A to je důležitý. Než si tam nechat větve, a teď ty větve vám obrazí na konci, a co s tou vyholenou větví? Nic. Po třech letech ten strom ořežete, vrátíte se k tomu původnímu kmenu a začínáte pracovat zase v dnu. Takže ztráta času dvou, třech let. V druhém roce, nebo ve třetím roce, se už dočkáte tohodle. Byly vybrány letorosty, přesně nasazení letorosty, vrchol, a na tomhle pracuju. Tady se začíná pracovat. Ne, že jsem vohnul větev a pracuju tady na konci. Je to o ničem. Dělat na stromě takový plácačky vyholený. Viděli jste někdy takový strom v přírodě? Znáte takový strom? Žádnej. Nedělejme to. Jsou to listnáče a tvarujeme do obrysu. Jo? Ne do patek. Ale dělejte si to každý, jak chcete. Jo? Logicky. Vycházíme vždycky z přírody. Tak jak ten strom má ten svůj habitus v přírodě, tak se ho snažíme přenést do té misky. A dělat jakoby stromy, aby se podobaly bonsai, to přeci neděláme. My děláme bonsai, aby se podobaly stromům. Tak v další fázi jsme tady. Vybraný větve a začínáme pracovat na jemným obrostu. Ale od kmene na jemným obrostu. Ne někde na konci kmene. To je moniče. Tak. Tahle rostlina letos byla přesazena na čtvrtý rok de facto od vyzvednutí a teď dochází fázi, že já si vyrovnám, kde je budu potřebovat, kde nemám obrost. Takže tuhle větev mírně stáhnu dolů a dopředu. Tak je nedobrý nebo nesprávný, když ukazujete kmen až nahoru. On je krásný, ale viděli jste někdy v přírodě strom, který má takhle roztažený větve a vidíte až do vrcholu? Nikdy. Prostě vůbec mi nevadí, když ten jakoby přerušený větví, jo, ten krásný kmen máte přerušený a tady vidíte jenom to pokračování a vršek taková čepice, kvůli kvůli. Jo? Jako byste na ten kmen nasadili. Nikdy nemáte strom, že má takhle vrchol. Ale tohle je vrchol, jo? Tohle je vrchol.
Jo, proto je tam několik takhle vrcholů nahoru. Nejenom jeden křížek a z toho takhle papírka. A pan Pišo mě určitě to potvrdí, že starý strom je takto kulatý. Jo? Mladý strom má špičku. Takže u té hrušky úplně ideálně kulatej ten vršek a do obrysu. Vrátíme se sem. Takže dneska potvrduju tohle ne drátem, ale pouze se postavují ty větve do místa, kam to budu potřebovat a pokrátím ty letorosty na dva pupeny. Maximálně lehce drátem jenom rozhodím ty kosterní větvičky, ty poslední větvičky, ale ani to nebudu možná dělat. Jo? Tady se něco prostřihne v tom vrcholu, protože vidíte, že už je to tady zahuštěný, je toho tady hodně, bude to sílit sem nahoru. Potom důležitá věc, rozrovnat sílu toho stromu do všech partií, jo? Ať už do těch vrcholových, tak do těch spodních. V mnohých případech vidíme úvozovka bonsai a ona nahoře je krásný obrost a čím jdete dolů, tak ty větve jsou jakoby chudší a je na nich strašně málo obrostu. Protože ten tvůrce, ten majitel, ten pěstitel té bonsaje nedokáže rozložit tu sílu toho stromu do celé té koruny, jo? Včetně teda kořenů. Takže nahoře stříhat intenzivněji, víc, často a dole naopak, pouze mín a každý kupen, který mi tady vyraší, tak si ho pečlivě hlídá. Jo? Vršek tady, když ustříhnu, vůbec nic se neděje. Ten strom dá tu sílu sem, kde já ji potřebuju. Jsou ještě jiné techniky, jak docílit toho, abyste měli prostě ten obrost tady kvalitní a nahoře taky. Tak, to je de facto taková střední část pěstování té hrušky. Vidíte, že tady je třeba zasazená špatně, vůbec mi to nevadí. Je zasazená dopředu, místo naopak, hotovej strom někde dozadu, doleva, doprava a tak dále. Tady je dopředu, protože já tady mám důležitý kořen, na který mám obrost, který jsem pokrátil a postupem toho pěstování a přesazování, tak s tou hruškou já půjdu sem někam. Jo? Ale tam se dostanu, za 2 roky jsme tady. Další fáze je ta, kdy už ta rostlina, jakoby zkoušíte ukázat, zkoušíte ji dát do nějaké v úvozovkách konečné nádoby, snažíte se jí prostě už dát misku, alespoň tu hloubku, jakou bude mít konečná finální miska a odhalujete při každém přesazování, tak odhalujete náběhy, kořenové náběhy. To znamená, posouváte výš a výš a výš a krásně tady vidíte, což je na stromě, když ho hodnotíte, velice důležité. Kořenové náběhy, kvalitní borka a dobrý vršek, dobrý obrost. Takže nikdy, já to vždycky jako připomínám každému, nikdy nedělejte to, že se takto budete dotýkat kmene. Jo? Vidíte to, lidi stěhují rostliny na výstavu a takhle nesou 2 kytky. Machrujou tím, že ta kytka jim nevypadne z té misky, nevypadne, protože je přidrátovaná. Ale ty dlaně máte vlhký, upocený, teď na to budete chmatat a tu borku veškerou servete dolů. Je to šílená škoda. Jo? To je další takový atribut té rostliny. Kvalitní, pěkná borka, typická pro ten strom. Takže tady je na tom drát ještě, jsou nastavený ty větve už tam, kde mi měly být. Je tam úměrný počet větví, pohledová strana je už jasně definovaná a zapěstovává se jemný obrost. Jo? Jemný obrost a tu rostlinu taky odláčet, podívejte se. To je ještě otázka tak 5-7 let, než dopěstuju tohle, jo? Než dopěstuju tady tu zadní část. Bonsai musí být pohledná ze všech stran, nejenom z tý pohledu. Tady, když se podíváte z boku, tak se mírně kácí dopředu k vám, jo? Už jsem odstranil všechny dráty, co byly na tomhle stromě. Je mezi tím rozdíl 2 let. Odstranil jsem ne všechny, tady ještě něco málo je a už pouze ji tvaruju stahování. Když se dobře podíváte do té koruny, tak tam jsou prostě takový táhla slabý drátky, kterým ještě některé ty větve stahuju do té polohy, kde bych je chtěl mít. Když si dobře prohlídnete tu rostlinu, tak ta rostlina se kácí doleva.
a tam jde tíha toho stromu, na levou stranu. A teď musíte jim něčím jakoby vyvážit ten strom. Když si pustíte koumici ze středu kmene, z paty, tak byste se měli dostat někam do středu nahoru korunu. Jo? Tak, ten strom se kácí doleva na mě a teď ho musíte něčím vyvážit. Proto tahle koruna, tahle větev je tak nízko, je o něco výš než tahle větev levá, je o něco výš, ale je mohutnější. Jo? A ten strom vyvažuje doprava. Aby ten strom jakoby nekulhal, ale je vyvážený. Působí, aniž byste si to uvědomovali, tak to na vás působí velice dobře. No, ten strom se nikam netácí, není vyvrácený, ale působí to na vás velice dobře. Ty věci se jim mnohokrát ani neuvědomujete. Řeknete si, tento strom se mi líbí, tato bonsai se mi líbí, ale musíte to jakoby rozpitvat, přečíst, proč se mi ta kytka líbí. Ano, má krásný kmen, krásnou borku, super nebary, vršec. Ona se kácí dozadu. Mně už se zas tak moc nelíbí. Ono to má jenom prostě ty větve, ten obraz natahaný jakoby z konce zpátky proti kmenu. Přeci ta rostlina neroste v přírodě. A rozeberete tu kytku a řeknete si jo, ona na mě působí dobře, ale jsou tam tyhle věci, které by asi na té rostlině takhle být nemělo. Tak. Jak už jsem říkal, je to listnáč a pokud tvarovat listnáč, tak vždycky jakoby celistvá ta koruna, vždycky ten obrys zachovávat. Maximálně jednu jakoby tu spodní nejsilnější větev nechat jakoby odtrženou, jeden obláček nevadí. Když se podíváte na hrušku v přírodě, tak ona má takovou jakoby převislou korunu. A vůbec tam nevadí, když je jedna ta větev spodní jakoby odtržená. Když se podíváte na na ty hrušky v přírodě, tak nemají takhle spuštěný větve od začátku, ale mají je nasazený jakoby buď kolmo na kmen, anebo trošku takhle. A směrem k vrcholu tak se jakoby zavírají ty větve. Není to borovice, takhle a obláček. Že? Není to modří, šikmo dolů. Tak i tak ty větve prostě jakoby se snažím tvarovat. Na téhle rostlině ještě se bude dodělávat jemný obrod, to znamená přijde vystříhat, podpořit prorašení zemí. Když se podíváte, přečtete si ji dobře, tak tam jsou kupeny, které prorašily zevnitř a je tam potřeba na ní udělat ještě jemný obrod. Proč ještě tomu vůbec neříkám bonsai a dlouho ještě nebudu? Protože ta kytka nemá hotový záda. Vidíte to? Tady to všechno chybí. Jo? Tady chybí hmota. A k tomu se musím dopracovat. Tady vytáhnu nějaké letorosty a tady začnu zapěstovávat směrem dolů ten obrus. Tak, já už nebudu zdržovat. Doufám, že to bylo pro vás pro přínosem a odpěhuju to, pokud někdo se chcete na něco zeptat ohledně hruček, máte možnost. Dneska.